Dobrý den, přátelé. Je 18. leden, je 18. den roku, do jehož konce zbývá už jen pouho pouhých 348 dní, přičem dnes má svátek Vladislav, což je jméno, které je spojeno s mnoha významnými českými vladaři, králi i knížaty. To jenom potvrzuje význam jména, které souvisí právě se slavnou vládou a obrovskou mocí. Jméno Vladislav znají i ve slovenštině, v bulharštině nebo v ruštině, zde se používá také ve variantě Volodislav. A jako Vladislaus s dvojitým V, či Vladislav nebo Vladislav s dvojitým V, se jméno vyskytuje také v Němčině. Polština užívá jméno jako Vladislav, tedy s dvojitými V a tvrdým I. Maďarskou mutací jména je úlaslo. Nadevší pochybnost má mužské křestní jméno Vladislav slovanský původ. Vykládá se jako slavný svojí váhou, slavný vládce, nebo oslavující vládu, či oslavující svojí moc. Vladislavů má u nás být 15 867, čímž to pádem se jedná o 650. nejčastější jméno dle jmené statistiky. Spolu s Vladislavy dnes také slaví své jmeniny Vladislavy. Ta čeština je stejně krásná. Spolu s Vladislavy muži slaví i Vladislavy, tedy ženy. Krása, co? No a dnes mají svátek ještě Priscily a Prisky a také Severínové. Tak vše nejlepší. Teď se přesuneme k malému historickému okénku. 18. ledna v roce 1409 vydal Václav IV. dekret Kutnohorský, kterým omezil vliv cizinců na Pražské univerzitě. 18. ledna 1871 v zrcadlovém sále ve francouzském zámku Versailles byl pruský vilem první prohlášen německým císařem, čímž současně došlo k prvnímu sjednocení Německa jako německého císařství. Roku 1912 se v Praze konala šestá ilegální všeruská konference sociálně demokratické strany Ruska. A v roce 1919, samozřejmě 18. ledna, ve Verzaj byla zahájena pařížská mírová konference. Teď něco pro milovníky křížovek. 18. ledna 1925 začaly lidové noviny pravidelně otiskovat křížovky. A 18. ledna 1945 Rudá armáda osvobodila Krakov. A teď tu mám rok 2007. Samozřejmě 18. ledna. To se přes Evropu, tedy i přes nás, přehnal orkan Kirill, 47 lidí zahynulo a milion se ocitl bez proudu. Škoda byla vyčíslena na 10 miliard amerických dolarů. Na konec malého historického okénka jsem si nechal 18. ledna 2009, ve kterém skončila válka v Gaze. O to smutnější je, že je tam zase. A teď jsou na řadě pranostiky. Jsou dvě. Ta první říká, na svatého priska pod saněmi píská. A ta druhá, na 18. chlastu dosti, na silvestra povinnosti. No a na pranostiky navážeme teplotními rekordy pro dnešní den. V roce 1942 mrzlo až praštělo, teploměry slezly na celých 18 stupňů Celzia, samozřejmě pod nulou. Naproti tomu v roce 2007 bylo plus 15,4 stupně Celzia. Jsme na konci úvodu a můžeme se vydat do mediálního prostoru, abychom se dozvěděli něco co se v mainstreamu neobjeví. Tak pojďme na to. Na dnešním blogu Michala Petr je možno si přečíst. Trpaslík sráží obrana kolena. Jemenští hutiové podporovaní Putinovým spojencem Iránem včera opět svými levnými drony prorazili obranu US Navy a zasáhli a poškodili další, už třetí americkou nákladní loď za poslední týden. Proslula americká vojensko-analytická korporace RAND už oznámila, že citlivé nákladní lodě, proplouvající Rudým mořem kolem území jemenských hutíů, nelze v žádném případě účinně ochránit proti jejich moderním smrtelným zbraním. A že ani systém konvojů střežených západními loďství nedokáže zabránit ekonomicky neakceptovatelným ztrátám. Podle analýzy RAND je na celém světě pouze 780 kriticky důležitých lodí RORO. Jsou naprosto vytížené přepravou mezi Ázií a Evropou a USA a nutnost obeplout Afriku vyvolá více než 10% ztrátu přepravní kapacity lodí RORO, kterou nelze jinak nahradit a to povede k dramatickému omezení přepravy nákladů mezi USA, EU a Ázií. Oblast panamského průplavu ke všemu letos zasáhlo nebývalé sucho, které už vyvolalo nutnost omezit průjezdnost námořních lodí kanálem. Podle analytiků sucho v Panamě nějakou dobu potrvá a to celou katastrofu světového obchodu vyvolanou hutí, kteří se postavili na stranu palestinců proti Izraeli, jenom podtrhuje. Americké mamutí obchodní řetězce Tractor Supply Target Švédská IKEA už oznámili zákazníkům, že zboží z Pákistánu, Indie i Číny dorazí se značným až tří týdenním spožděním a automobilky Volvo a Tesla v Evropě už přerušili výrobu. Pokud budou operace Hutíů proti západním lodím pokračovat, situace se bude jen zhoršovat. Rand proto vyzývá vládu USA k okamžitému zajištění bezpečnosti námořních tras po celém světě, neboť má obavy, že jakákoli další komplikace by mohla být pro západní obchod a ekonomiku fatální. Čína se zřejmě na celou krizi vyvolanou současnou izraelsko-palestinskou válkou a zásahem Hútíů proti podporovatelům Izraele připravovala dopředu neboť nyní urychleně dokončuje stavbu desítek lodí Roro, -Ro, které mají ovšem přepravovat především čínská auta a výrobky. USA včera večer opět zaútočili další raketovou salvou na Hutie, A to navzdory doporučení Rand o nesmyslnosti pokračovat v leteckých a raketových útocích na hutýské rebely, protože jejich předchozí ostřelování raketami vždy ukázalo, že jim v podstatě není co zničit. Administrativa Bílého domu včera těsně před výpravou ministra zahraničí Blinkena do Tel Avivu začala překvapivě různými polooficiálními i oficiálními kanály šířit, že Biden už má Netanyahu a plné zuby a pokud Netanyahu rychle nepřijme arabské podmínky na mír, včetně uznání Palestiny, Washington je připraven jej nechat svrhnout a diplomaté USA a různě jejich poslíčci na tom v Izraeli už začali pracovat. Americká armáda včera podle Teheránu v důsledku neustálých náletů raket a dronů na své základny v Sýrii zahájila stahování ze základen v okolí velkého letiště Kimišli. Stahuje se prý 500 vojáků. USA zprávy Teheránu zatím nepotvrdili, ale ani nevyvrátili. Velitel jednotek Ruské národní gardy Viktor Zolotov oznámil zahájení náboru dobrovolníků z celého světa i z Ruska do nové žoldnéřské armády, která bude řízena Ruskou gardou. První armáda se formuje pro boje na Ukrajině, druhá armáda pro boje v Africe. Délka kontraktu pro Ukrajinu je nejméně 6 měsíců, pro Afriku nejméně 9 měsíců. Výplaty pojistek za smrt i za zranění jsou zaručeny ruským státem. Poradce prezidenta Středu Africké republiky Fidel Nougandika ve stejnou dobu oznámil, že vláda už připravuje pozemky pro velkou ruskou základnu a letiště v Africe. Na základně má být umístěno až 10 tisíc vojáků ruské armády a příslušníci žoldnéřských jednotek ruské národní gardy. Sečteno, podtrženo. Hutiové srážejí Washington na kolena a ten se tak rychle snaží donutit Izrael k míru, než bude pozdě a velká část světa skončí v plamenech. Nerušený americký globální obchod je náhle důležitější než Izrael. Tak to tu ještě nebyl. Zelenský se tak může těšit na velké Putinovo vítězství. Tím spíš, že i Emmanuel Todd, muž, který vědecky předpověděl čas rozpadu Sovětského svazu i důvody, které k němu povedou, Nyní oznámil, že porážka Kieva je absolutně nevyhnutelná. Jdeme dál. Chytré telefony a sociální sítě vrátili Ameriku do doby kamene. Nebývalý pokles výsledků a znalostí ve čtení, matematice a přírodních vědách mezi dospívajícími ve Spojených státech. To je úvod komentáře Vladimira Prochvatilova z Fonsk RU, jehož překlad přinesl zvědavec. Americké národní středisko pro statistiku a vzdělávání provedlo studii výsledků čtení a matematiky 13-letých školáků za období od října do prosince školního roku 2022-2023. V rámci této studie byly zjišťovány výsledky čtenářských a přírodovědných znalostí. Průměrné výsledky třináctiletých žáků se oproti předchozímu hodnocení provedenému ve školním roce 2019-20 snížily o čtyři body ve čtení a o devět bodů v matematice. Ve srovnání s rokem 2012 se průměrný výsledek snížil o sedm bodů ve čtení a o čtrnáct bodů v matematice. V porovnání s rokem 2020 se skóre ve čtení i v matematice s výjimkou výborných žáků snížilo ve všech percentilech, přičemž v nejvyšších percentilech výborní a dobří není pokles tak dativý jako v nižších percentilech, například v matematice se pokles pohyboval od 6 až 8 bodů u žáků se středními a vysokými výsledky do 12 až 14 bodů u žáků s nižšími výsledky. Nejnižší propad skóre zaznamenali děti bílých rodičů, například v matematice 6 bodů, děti z hispánských rodin měly skóre 10 bodů, černoši 13 a indové 20 bodů. V zahraničních statistických studiích se často používá termín percentil, Percentily rozdělují celý vzorek na určité části. Například pátý percentil zahrnuje 5% velikosti vzorku. Pokud je Johnův výsledek roven pátému percentilu, znamená to, že John napsal test lépe než 5% studentů. Pokud je však Ivanův výsledek roven 90 percentilu, znamená to, že Ivan napsal test lépe než 90% studentů. Percentily jsou potřebné k popisu velkého souboru dat pomocí jednoho čísla. Je to způsob, jak zhuštěně popsat historii pozorování do jediného čísla. Percentily jsou užitečné pro pochopení toho, jak jsou celkové zisky nebo ztráty výsledků rozloženy mezi studenty. Naeb uvádí výsledky na pěti vybraných percentilech, aby ukázal změny v čase u žáků s nižšími, 10. až 20. percentil, žáci se slabými výsledky, průměrnými 50. percentil, žáci s trojími výsledky a vyššími, 75. až 90. percentil žáci s dobrými a výbornými výsledky. Výsledky čtení v roce 2023 u žáků 13. ročníku na všech pěti vybraných percentilových úrovních se ve srovnání s rokem 2020 výrazně zhoršily. Pokles se pohybuje od 3 až 4 bodů u výborných a dobrých výsledků po 6 až 7 bodů u dvojek a trojek. Výsledky matematiky v roce 2023 u žáků ve věku 13 let na všech pěti vybraných percentilových úrovních také prudce poklesly ve srovnání s rokem 2020 a to v rozmezí od 6 až 8 bodů u výborných a dobrých výsledků po 12 až 14 bodů u žáků se slabými výsledky a trojkařů. Co je příčinou poklesu výsledků amerických školáků? Svou roli nepochybně sehrála pověstná pandemie, ale hlavním negativním faktorem jsou podle amerických vědců chytré telefony a sociální sítě. Sociální psycholog Jonathan Haidt publikoval dvě studie: druhou společně s Erikem Schmidtem, bývalým generálním ředitelem společnosti Google, o škodlivých účincích, které má na děti a dospívající používání chytrých telefonů a přítomnost na sociálních sítích. Zlomovým rokem byl rok 2012, kdy začaly klesat studijní výsledky a začala epidemie psychických problémů u dětí. Stalo se tak poté, co dospívající vyměnili své primitivní mobilní telefony za chytré telefony vybavené aplikacemi sociálních sítí. To, že mají děti ve škole chytré telefony, dramaticky snižuje jejich pozornost věnovanou studiu, poškozuje jejich interakce s vrstevníky a ničí jejich pocit sounáležitosti ve třídě a ve škole. Přibývá důkazů, že sociální média jsou hlavní příčinou epidemie duševních onemocnění u dětí. Jonathan Haidt provedl studii, která zjistila, že i pouhá přítomnost chytrého telefonu v kapse podkopává duševní schopnosti žáků. Intenzivní používání telefonu nebo sociálních médií může mít kumulativní, trvalý a škodlivý vliv na schopnost dospívajících soustředit se a pracovat na sobě. Téměř polovina amerických dospívajících uvádí, že jsou téměř neustále online. A toto neustálé poskytování drobných potěšení může vést k trvalým změnám v mozkovém systému odměňování, včetně snížení dopaminových receptorů. To posouvá celkovou náladu uživatelů směrem k podráženosti a úzkosti, když jsou od telefonu odděleni, a snižuje jejich schopnost soustředit se. To může být jedním z důvodů, proč mají náruživí uživatelé telefonů horší prospěch. Chytré telefony však neodvádějí pozornost studentů jen od školní práce, ale také je od sebe navzájem odtahují. Není divu, že lidé, kteří jsou na svých telefonech závislejší, jsou také nejvíce depresivní a osamělí, píše Jonathan Hayek. Nástup čatovacích robotů s umělou inteligencí na sociálních sítích dramaticky zhoršuje poruchy duševního zdraví dětí a dospívajících, zbavuje je chápání reality a provokuje agresivitu, píší Jonathan Hyde a Erik Schmidt v obsáhlé zprávě. V roce 2017 publikovala profesorka psychologie ze státní univerzity v San Diego Jan Twigenová v časopise Do Atlantic článek zničili chytré telefony celou generaci. V něm tvrdí, že chytré telefony a sociální média vedou k duševní degradaci postmileniální generace, narozené v letech 1995 až 2010. Jiný název pro ně je digitální domorodci, protože na střední školu už chodili s chytrými telefony. Kolem roku 2012 jsem si všimla dramatické změny v chování a emocionálním stavu teenagerů. Mírné svahy lineárních grafů se změnily v příkré hory a srázy. Co se stalo v roce 2012, že došlo k tak dramatické změně chování? Byl to přesně ten okamžik, kdy podíl američanů, kteří vlastní chytrý telefon, překročil 50%. Příslušníci této generace narozené v letech 1995 až 2012 vyrůstají s chytrými telefony, mají účet na Instagramu a ještě před nástupem na střední školu a nepamatují si dobu před internetem. Nástup chytrých telefonů radikálně změnil všechny aspekty života dospívajících od povahy jejich sociálních interakcí až po jejich duševní zdraví. Tyto změny se dotkly mladých lidí ve všech koutech světa a v každém typu domácnosti. Tyto trendy jsou patrné mezi dospívajícími chudými i bohatými. Ze všech etnických skupin, ve městech, na předměstích i v malých obcích. Tam, kde jsou věže mobilních telefonů, žijí týnejdři své životy na chytrých telefonech. Jsou však psychicky zranitelnější než mileniálové. Počet depresí a sebevršť dospívajících od roku 2011 prudce vzrostl. Dvojí nárůst popularity chytrých telefonů a sociálních médií způsobil zemětřesení takového rozsahu, jaké jsme dlouho nezažili, pokud vůbec někdy. Existují přesvědčivé důkazy o tom, že zařízení, která jsme mladým lidem dali do rukou, mají hluboký dopad na jejich životy a činí je vážně nešťastnými. To napsala Jean Twigeová ve svém prorockém článku, který se v zápětí setkal s nepřátelským přijetím a odmítnutím všech argumentů. Jonathan Haidt nedávno napsal, že Žán byla silně kritizována jinými výzkumníky s teoriemi ve smyslu za prvé s dětmi není nic v nepořádku, je to jen další morální panika a za druhé vše je jen náhoda, neexistuje žádný důkaz o příčinné souvislosti těchto jevů. Nyní, o šest let později, však není pochyb o tom, že děti jsou na tom mnohem hůře a existuje spousta důkazů o příčinné souvislosti s chytrými telefony a sociálními médii s poruchou duševního zdraví dětí. Žán měla pravdu. Už jen dodám, že článek je doplněn grafy. A uzavřu to otázkou. Myslí si snad někdo uvědomí toho, že každý mladý drží v pazouře šmatlafoun, je to u nás lepší? Hold zase je platné heslo dohnat a předehnat. Dnes byl na CZ24 News otištěn článek s titulkem: 2030: Nic nevlastním, nemám žádné soukromí. Ten článek VEF byl smazán. Protože příliš brzy odhalil skutečné plány globalistů. Známé moto Světového ekonomického fóra Nebudeš nic vlastnit a budeš šťastný je již natolik ohrané, že původní článek, kde nám Světové ekonomické fórum poněkud detailněji dalo nahlédnout do měst blízké budoucnosti, ve kterých vše sdílí, raději stáhli ze stránek. Zřejmě se již o plánech, které jsou postupně pod zástěrkou nutnosti boje proti uhlíku realizovaly, dozvědělo příliš mnoho lidí, kteří si navíc dokázali dát vše do souvislostí. Plány samozřejmě velmi úzce souvisí s agendou 2030, což je také důvod, proč jde o předpověď právě na tento rok. Co myslíte, jsou schopni to realizovat již tak brzy? S oddanými loutkami ve vládách samozřejmě mohou alespoň část plánů zdárně realizovat. Vítejte v roce 2030. Nic nevlastním, nemám žádné soukromí a život nikdy nebyl tak krásný jako dnes. Agenda 2030 zbývá ještě 6 let. Vítejte v roce 2030, vítejte v mém městě, nebo bych měla říci v našem městě. Nic nevlastním, nevlastním auto, nevlastním dům, nevlastním žádné vybavení ani oblečení. Možná vám to zní divně, ale nám v tomto městě to dává dokonalý smysl. Vše, co jste považovali za produkt, se stalo službou. Máme přístup k dopravě, bydlení, potravinám a všem věcem, které potřebujeme pro náš každodenní život. Všechny tyto věci se postupně stávaly volně dostupnými, takže už nemělo smysl mnoho vlastnit. Za prvé, komunikace byla digitalizována a pro všechny zdarma. Když se čistá energie uvolnila, všechno se stalo rychle. Ceny dopravy dramaticky klesly, už nemělo smysl vlastnit auto, protože jsme během několika minut mohli si přivolat na delší cesty vozidlo bez řidiče nebo létající auto. Začali jsme se pohybovat mnohem organizovaněji a koordinovaněji, protože veřejná doprava se stala jednodušší, rychlejší a pohodlnější než auta. Dnes se mi nechce věřit, že jsme snášeli dopravní zácpy a dopravní spoždění, nemluvě o znečištění ovzduší ze spalovacích motorů. Co jsme si mysleli? Občas jezdím na kole za přáteli, baví mě pohyb a ježdění na kole. To přináší duši na cestu. Je legrační, jak některé věci nikdy nestratí svou přitažlivost: turistika, cyklistika, vaření, malování a zahradničení. To dává smysl a připomíná nám to, že naše kultura se zrodila v brýmském vztahu k přírodě. V našem městě neplatíme nájem, protože ostatní využívají náš prostor, když ho nepotřebujeme. Můj obývací pokoj se používá pro obchodní jednání, když jsem pryč. Občas vařím i pro sebe, je to velmi snadné. Potřebné kuchyňské náčiní mi doručí až ke dveřím během pár minut. Od té doby, co je doprava zdarma, jsme přestali všechny tyto věci skladovat v našem domě. Proč bychom měli mít ve skříni stroj na těstoviny a pekárnu? Můžeme si je objednat, když je potřebujeme. To také pomohlo oběhovému hospodářství dosáhnout průlomu. Když se produkty stanou službami, nikoho už nezajímají věci s krátkou životností. Vše je navrženo s ohledem na odolnost, opravitelnost a recyklovatelnost. Materiály obíhají v naší ekonomice rychleji, ale lze je poměrně snadno přeměnit na nové produkty. Problémy životního prostředí se zdají být vzdálené, protože používáme pouze čistou energii a čisté výrobní metody. Vzduch je čistý, voda čistá a na chráněné přírodní území by se nikdo neodvážil sáhnout. Jsou tak cené pro naše blaho. Ve městech máme všude spoustu zelených ploch, rostlin a stromů. Dodnes nechápu, proč jsme v minulosti zaplnili všechna volná místa ve světě betonem. Nakupování. Už ani nevím, co to je. Pro většinu z nás se to proměnilo ve výběr věcí, které chceme používat. Někdy mě baví vybírat, někdy to nechám udělat algoritmus. Teď znám můj vkus lépe než já. A když umělá inteligence a roboti převzali tolik naší práce, najednou jsme měli čas se dobře najíst, dobře spát a trávit čas ostatními lidmi. Koncept dopravní špičky už nedává smysl, protože práci, kterou děláme, můžeme dělat kdykoliv. Nevím, jestli bych to ještě nazvala prací. Je to spíš čas na přemýšlení, kreativní čas, vývojový čas. Chvíli mi šlo jen o zábavu, a lidé se nechtěli zabývat složitými tématy. Až na poslední chvíli jsme přišli na to, jak všechny nové kategorie využít k lepším účelům, než je jen ubíjení času. Největší starost mám o lidi, kteří nežijí v našem městě. Ty, které jsme cestou ztratili. Jsou to ti, kteří se rozhodli, že vší té technologie začíná být příliš mnoho. Ti, kteří se cítili nadbyteční a zbyteční, když roboti a umělá inteligence převzali velkou část naší práce. Ti, kteří se zlobili na politický systém a bouřili se proti němu, mimo město vedou jiný život. Někteří založili malé soběstačné komunity, jiní jsou prostě v prázdných a opuštěných domech malých vesnic z 19. století. Někdy mě štve, že nemám soukromí, bez registrace nemůžu nikam jít. Vím, že vše, co dělám, na co myslím a o čem sním, je zaznamenáno na neznámém místě. Jen doufám, že to nikdo nepoužije proti mně. Celkově za to je to dobrý život. Mnohem lepší než cesta, na které jsme byli, když se ukázalo, že nemůžeme pokračovat se stejným modelem růstu. Měli jsme všechny tyto hrozné věci, nemoci životního stylu, změny klimatu, uprchlickou krizi, ničení životního prostředí, přeplněná města, znečištění vody, znečištění ovzduší, sociální nepokoje a nezaměstnanost. A dále se v článku CZ24 píše, tento blog byl napsán před výročním zasedáním Globálních rad pro budoucnost Světového ekonomického fóra. Napsala jej Ina Auken, mladá globální vůdkyně a členka Globální rady budoucnosti Světového ekonomického fóra pro města a urbanizaci. Ví tedy lépe než kdo jiný, jak budou fungovat budoucí 15-minutová chytrá města, ve kterých neexistuje soukromí. Já ovšem mám potřebu uvést to na pravou míru. Nevím, ale v titulku tohoto článku CZ24 News je napsáno, že tento článek na stránkách WEF, tedy Světového ekonomického fóra, byl smazán, protože příliš brzy odhalil skutečné plány globalistů. Já jej ovšem bezproblémově je našel a dodávám, že byl napsán, respektive otištěn na stránkách Světového ekonomického fóra už 11. listopadu 2016 tedy před osmi lety. Tak už jen dodám. Přečtení téhle slátaniny ve mně vyvolalo vzpomínku na dobu, kdy jsem byl kluk a přečetl jsem si neználka ve slunečním městě od Alexe Nosova. Asi to napsala pod vlivem, a to buď této knížky, drog, či díky vypláchlému mozku. Jen si stále kladu otázku, proč jen ti globalisti tak úporně tají své naprosto krystalicky čisté komunistické ideje? A teď z Domova. Kveruland dlouhodobě upozorňuje, že pražské arcibiskupství převádí v rozporu s církevním právem na soukromou nadaci majetek církve v hodnotě stovek milionů korun. Nyní toto tunelování církevního majetku pokračuje převodem církevních lesů v celkové hodnotě asi 715 milionů korun na privátní nadaci Arientinum. Kverulant usvědčuje rozežané papaláše již od roku 2009. Hospodaření katolické církve v Česku skončilo v roce 2002 v zisku 1 miliarda 44 milionů korun. Majetek církve je však ještě mnohem větší. Po staletí jsou správci tohoto majetku ve velkém pokušení získat z něj něco pro sebe. Proto v církvi už po staletí platí kanonické právo, které stanoví pravidla a omezuje možnost prelátů nakládat s církevním majetkem libovolně. Zejména je zakázáno vyvádět majetek mimo církev. Právě to se děje v pražské arcidiecézi. Na sklonku roku 2020 kardinál Duka převedl v rozporu s církevním právem na soukromou nadaci, kterou založil, majetek církve v hodnotě téměř čtvrt miliardy korun. V srpnu 2021 byly pak takto zcizeny další církevní majetky v hodnotě nejméně 170 milionů korun. Mimo to byla za Duky vybudována rozsáhlá neprůhledná vlastnická struktura firem, kam byl vyveden další majetek církve. V květnu 2022 byl Duka z funkce primase českého konečně odvolán, ale tunelování pokračuje dál. Nejnověji jsou z majetku farností vyváděny do soukromé nadace Argentinum lesy jednotlivých farností, které jsou podřízeny arcibiskupství pražskému takže něco o lesích za 715 milionů korun. Zákon o restitucích vstoupil v účinnost roku 2013. Církvím byl navrácen majetek v hodnotě zhruba 75 miliard korun. Byla to právě římskokatolická církev, které se vrátila drtivá část tohoto majetku. K takto restituovaným majetkům patřily také lesy. Ty byly vráceny jednotlivým farnostem, kterým před vyvlastněním po druhé světové válce patřily. Konkrétní lesy, o kterých píšeme zde, mají rozlohu přibližně 1100 hektarů a nacházejí se nejčastěji ve středočeském kraji. Obvyklé prodejní ceny lesa se pohybují v poměrně širokém pásmu od 30 do 100 korun za metr čtvereční. Sprůměrujeme-li tuto částku, je výsledkem cena 65 korun za metr čtvereční. Při této ceně nám vychází, že 1100 hektarů lesa, tedy 11 milionů metrů čtverečních, má hodnotu 715 milionů korun. Arcibiskup, darujte lesy nebo. V létě 2023 pražský arcibiskup Jan Graubner vyzval dopisem jednotlivé farnosti, aby ty svoje lesy bezplatně převedly na nadaci Arientinum. A zde je první háček. Nadace Arientinum totiž nepatří církvi. Darováním lesů této nadaci farnosti vyvádějí majetek mimo církev. Podle církevního práva si v takovém případě měli farnosti před převedením církevního majetku vyžádat souhlas Vatikánu, jestliže hodnota majetku převyšovala 40 milionů korun. Pokud tak neučinili, měl být tento převod neplatný. O tomto úskalí však primas český Jan Graubner nepíše ani slovo. Arcibiskup Graubner ve svém dopise farnostem uvádí, že sloučení farních pozemků přinese daleko větší zisk a tvrdí. Z tohoto důvodu se jeví vklad farních lesních pozemků do nadace Argentinum jako výhodný. Ekonomicky efektivní a tedy pro místní církev prospěšný. Jak by mohlo být pro farnosti výhodné zbavit se bez náhrady svého ceného majetku, už Graubner nevysvětluje. A těm, kteří by přesto váhali, vyhrožuje, že pokud lesy do nadace nedarují, tak jim arcibiskupství s jejich zprávou nijak nepomůže. Nadace Arietinum byla založena Dominikem Dukou 19. prosince 2020. Založil ji jako fyzická osoba a jmenoval se předsedou správní rady. Spolu s ním ve správní radě nejprve zasedl mimo jiné bývalý politik Antonín Juriga a jeho bývalá sekretářka Linda Dolečková. Oba posledně jmenovaní v té době působili ve vysokých funkcích na pražském arcibiskupství jako důkovy chráněnci. Nadace také přímo v zakladatelské listině deklaruje zřízení výkonného výboru, jehož členové budou placeni z majetku nadace. V zakladatelské listině nadace Argentinum se uvádí, že první členy správní rady lze vyměnit až po pěti letech, tedy až v roce 2025. Nicméně kverulantova široká medializace skutečností, že Duka a jeho chráněnci už na tuto nadaci převedli majetky v hodnotě stovek milionů, vedla k tomu, že ti nejkontroverznější lidé, politik Juriga i jeho bývalá sekretářka Dolečková, byli vyměněni už v září 2022. Nadace Arietinum v zápisu do nadačního rejstříku deklaruje rozsáhlá pole působnosti podpora náboženské, duchovenské, pastorační, charitativní, sociální, humanitární, kulturní, vzdělávací, školské a jiné veřejně prospěšné činnosti související s posláním římskokatolické církve. Toto pole je definováno tak široce a vágně, že se do něj dá schovat prakticky cokoliv. Nelze také přehlednout tři podstatné skutečnosti, které se k této nadaci vážou. Za prvé, o použití peněz nebude rozhodovat církev, ale představitelé nadace. Za druhé, tato nadace není nijak vázána církevním, tedy kanonickým právem, které chrání církevní majetek před jeho nehodnými správci. A konečně za třetí, přestože v zakladatelské listině nadace Arietinum se uvádí, že první členy správní rady lze vyměnit až po pěti letech, byly vyměněni podstatně dříve v tomto světle je možné posuzovat i platnost závazku pomáhat církvi deklarovaného v zakladací listině nadace. V červnu 2021 začal v České republice platit nový zákon o evidenci skutečných majitelů. V souladu s tímto zákonem tak byl Dominik Duka společně s dalšími lidmi do rejstříku skutečných majitelů zapsán jako majitel nadace Arietinum arcibiskupství Pražské mezi majiteli nadace uvedeno není. Důvod je jednoduchý. Nadace Arietinum mu nepatří. Testní odpovědnost Jednotlivé farnosti, ať jsou z církevního hlediska podřízené arcibiskupství, představují z pohledu českého právního řádu naprosto samostatné právnické osoby. Kněží jako správci těchto farností tak mají ze zákona uloženou povinnost se o jim svěřený majetek starat z řádného hospodáře. Mnozí si to uvědomují. Lesy na privátní nadaci nepřevedli a nátlaku arcibiskupa vzdorují. Kněží, kteří už farní lesy bez náhrady věnovali do majetku nadace Arietinum, se tak vystavují možnému trestnímu postihu. V úvahu připadá spáchání trestného činu dle paragrafu 220 – porušení povinnosti při zprávě cizího majetku. Tam se praví, že ten, kdo poruší podle zákona mu uloženou nebo smluvně převzatou povinnost opatrovat nebo zpravovat cizí majetek a tím jinému způsobí škodu, bude v krajním případě potrestán odnětím svobody až na 8 let. Podle kverulantových informací, takto byla na nadaci převedena již asi polovina lesů. Někteří kněží si svoji trestní odpovědnost uvědomují do té míry, že si od arcibiskupa Graubnera vyžádali písemný příkaz k převodu lesů na soukromou nadaci. Graubner jim tento příkaz zaslal. Jestli to faráře vyvinuje, je otázkou, ale kverulantův názor je, že jim to může i přitížit. Vyžádáním dopisu od arcibiskupa vlastně přiznávají, že dobře vědí, že převod lesů není v pořádku. Je snadné odsoudit kněze, kteří ignorovali jak církevní, tak světské právo a zradili své farníky, z nichž někteří jsou jistě potomky těch, kdo v minulých staletích lesy farnostem věnovali. Na druhou stranu, dle církevního práva jsou kněží svému biskupovi, tedy arcibiskupovi Graubnerovi, povinováni poslušností. Graubner tak má nad jejich životy velkou moc, Jakousi většina lajků dokáže jen těžko představit. Kveruland napsal do Vatikánu a Nunciovi. Querulant se s tunelováním majetku, který má sloužit široké veřejnosti, odmítá smířit a proto se znovu obrátil na svatý stolec a na apoštolského Nuncia v Praze. Znovu je informoval o vyvádění majetku v hodnotě stovek milionů korun mimo církev a v rozporu s kanonickým právem. Církevní představitelé a zejména Dominik Duka nesou zveřejnění daných zjištění velmi nelibě a s Kverulantem se opakovaně soudí. V jednom ze soudních sporů, který Duka vyvolal a který stále běží, chce Duka od Kverulanta 3 miliony korun a omluvu. No a pak ať nám někdo vykládá, že v téhle zemi už není co ukradnout tak se jen tak pro zajímavost časem podíváme, kdo všechno je schovaný v nadaci Argentinum. Následuje komentář Jindřicha Kulhavého s titulkem Pěti koalice se začíná probouzet. Idilka ve vládní koalici dostává trhliny. Fiala už se nezdá národu dokonalým lídrem a jeho úpeky z reality do Afriky či Indie připomínají hru na schovávanou. Naprosto nesmyslné cesty premiéra do míst, kde Českou republiku neznají ani z doslechu, mají národ přesvědčit o diplomatických schopnostech brněnského politologa. Nás však spíše, než jeho rukodělný um v dílnách indických řemeslníků, zajímá vnitroekonomická situace naší země. Po volbách v Holandsku a na Slovensku, kde liberálové dostali na frak, se bouří Německo a nespokojeno se směřováním země pod vládou Olafa Šolce zjevná. Také v Polsku po volbách, kde sice vyhrála dosavadní právo a spravedlnost, došlo podobně jako u nás ke spojení opozice a moci se ujal eurohujer Donald Tusk stačilo pár týdnů, několik zásadních událostí, jako bylo zatýkání dvou poslanců práva a spravedlnost a převzetí vedení v médií, ulice a náměstí v Polsku se i hned zaplnili protivládními demonstranty, kterých opravdu nebylo málo. Přidejme neúspěšnou ofenzívu ukrajinské armády, která už přechází na partizánský či záškodnický druh boje, útočí i na civilní obyvatele a říká si o velký průšvih v podobě ruské státy trpělivosti, plnosti vůči ukrajinským občanům, což může změnit dosavadní průběh. Navíc lze vnímat jistou hysterii z postsovětských pobaltských republik, které se cítí být ohroženy strategií Bundesvéru, počítající při vyvolávání otevřeného konfliktu mezi NATO, Ruskem a jeho věrným souputníkem Běloruskem se ztrátami právě v oblasti Pobaltí. Dá se tedy říci, že sebedestruktivní evropský liberalismus začíná pocitovat následky, které umocňuje navíc Green Deal a zelenorudé šílenství, postihující především mladou generaci. U nás je nejhorší ekonomická situace od... od kdy vlastně? Socialismus je těžké z tohoto pohledu posuzovat, nicméně po jeho konci tu zůstalo skutečně hodně a stačilo to na minimálně 20 let drsného rozkrádání. Pěti koalice už jen paběrkuje a svůj blahobyt si zajišťuje navyšováním daní, půjčováním si peněz a kouzly s čísly 100 miliardcem, 100 tam, prostě schodek je plánovaný. A zbytek se zašmoulí tak, že se do něj nezapočítá, byť je jeho nárůst reálný až o 30 Kritiků se už ozývá příliš mnoho a i pomalejším představitelům pěti koalice dochází, že lidem dochází zločinost chování vládní kliky. Pekarová Adamová hovoří o tom, že možná pár voličů i občanů koalice zklamala a bude třeba je přesvědčit o správné. A pětikolkou nastoupené cestě. Mocí nepomáhá ani okolnost, kdy odpálkovala Kalouska, ucházejícího se o pozici na kandidáce do eurovoleb, který je navíc schopen stopky odvést řadu stávajících členů do jím případně založeného nového politického subjektu. Rakušan ze stan zase ve sportovní šatně vyzývá k ukončení tvoření kompromisů a na dotaz v uvozovkách spoluhráče, zdali mu to řekl myšlen Fiala, odpovídá, že to udělá. Rakušan rozhodně nepatří mezi lidi s ukázkovou morálkou. Ještě nedávno chválil Fialu jako nejlepšího možného člověka v čele státu, ale blížící se volby a evidentní neúspěchy vládní koalice z něj možná udělají odpadlíka. Blížší košile než kabát. Navíc volební průzkumy stanu moc nevěří. Stranický trůn pod ministrem práce a sociálních věcí Jurečkou se také zatřásl a mizerné předvolební preference lidovců jsou pro členy strany alarmující. Část strany se bouří a není to jen kvůli mlžení kolem mejdanu na ministerstvu probíhajícím ve chvíli střelby na univerzitě. Můžeme očekávat malé zemětřesení, na jehož konci by mohlo být přehodnocení vhodnosti pokračování projektu spolu. Pirátský sjezd také zrovna nepřesvědčuje o soudržnosti pěti koalice a samotní piráti vnímají předešlé vedení jako málo radikální. Bartoš sice pozici předsedy strany uhájil, nicméně v zádech má místopředsednickou ženskou svítu, která mu vytýká, že není příliš ve vládě a na veřejnosti vidět měl by být opozicí uvnitř vládní koalice. To bude sice při množství pirátských poslanců a ministrů složitější a těžko představitelné, ale rozkladu zevnitř by to pomoct mohlo. Navíc piráti se stan už do voleb nepůjdou, což je milé zjištění. Ani média už nejsou úplně tolerantní ke všemu, co se vládní koalici děje. ODS sice nadále udržuje vedoucí pozici, ale blištivý pěťa popularitou zrovna neoplývá. A to se v ODS neodpouští. Navíc těch průšvihů ale je tolik, že se nedají přehlížet. Ani úpek do Indie tomu nijak nepomáhá. Je tedy otázkou, proč Češi nenásledují Poláky a Němce, Slováky, Maďary i Holandiany a nejdou si pro vynucenou změnu jsme natolik líní, tolerantní nebo hloupí? Nebo máme unikátní trpělivost a necháme na sobě štípat dříví? No a teď je tu se svým komentářem Štěpán Cháp. Být zloděj to je požehnání, obzvláště legalizovaný zloděj s posvěcením státu. Někdy mám pocit, že to u nás je úplný očistec. Princip toho, že hovno padá na toho nejníže, u nás platí bez zbytku. Kde začínají exekuční orgie? Na kom se nejlépe zahojí nekřesťanská hamižnost a lichva toho nejhoršího druhu? Na chudých a zoufalých. RPSN 4678,99% posvěceno Českou národní bankou. Blbec, ať se zadlužuje. Pro ostudu nám všem, ale hlavně ctihodné instituci, kterou lze nalézt pod zkratkou Česká národní banka. Ocitujme si ilustrační příklad lichvářské společnosti M, která patří rumunskému rodinnému klanu s pro nás příznačným příjmením Stan. U úvěrového rámce v hodnotě 5000 korun je roční procentní sazba nákladů, tedy RPSN, 4678,99%. Smluvní úrok je tedy 18300 korun a 4 haléře a celková částka k úhradě je 23300 korun a 4 haléře. RPSN a celková částka k úhradě v tomto příkladu byla vypočítána za předpokladu, že schválená částka byla v době poskytnutí plně čerpaná a celková úhrada je provedena ve 12 měsíčních splátkách ve výši 1941 korun 67 haléřů. A pokud ne, tak vymahačské firmy legalizovaných mafiánů vám vtrhnou do bytu a budou na vás pouštět hrůzu. Poté bude následovat společenská likvidace takového člověka. Komerční banky nabízejí RPSN v jednotkách procent. Lichváři jdou na tisíce procent. Rychlé půjčky online bez ručitele. Kdysi jsem dělal copywriting a posledním hřebíkem do téhle rakve mi byla zakázka, kdy jsem měl psát reklamní texty na hypotéky pro lidi v exekuci nebo pro matky samoživitelky. Když jsem si přečetl zadání, třeštil jsem podobně a řval, že tohle už ne, na to nemám žaludek a nebudu tomu propůjčovat duši. A po dohodě s mou krásnou a moudrou paní jsem, ač nebylo peněz na rozhazování, s takovou zakázkou sekl. A tím sekl i se zadavatelem, protože neposlušnost se trestá, jak to tak bývá. A je to tak pořád. RPSN 4678,99%. Určeno pro chudé a ty v zoufalé situaci, pro ty, kteří už jsou mimo systém. Pro exekuční půjčky, které se půjčují jen proto, aby u nás biznis exekutorů skvétal. Půjčky, které u nás vyrábí Géta, protože jsou určené pro jednodušší lidi, kteří nevidí a odmítají vidět dál než za dnešní den. Že za týden dorazí exekutor. A co jako? Dneska se roztočí automaty, nebo se večer udělá párty, prozvané, nebo se zaplatí elektřina a nakoupí dětem, a pak přijde exekutor. Jenže pak je pak. Teď je teď. Vím, že svobodný trh je svatý. Ale stejně jako je zákonem zakázaný obchod s bílým masem nebo s narkotiky, měl by být svobodný trh omezený i pro lichvu. Je to čiré zlo. Česká národní banka instituce se svou důsledností a ctihodností zapůjčuje i takovým lichvářům jako Movinero legitimitu. Legalizuje její zlodějny. Česká národní banka totiž musí udělit povolení k činnosti nebankovním institucím, které poskytují tzv. rychlé půjčky. Tato povinnost vyplývá z novely zákona číslo 258 lomeno 2016 sbírky o spotřebitelském úvěru, která nabyla účinnosti dne 1. března 2017. Podle této novely musí mít licenci od České národní banky všichni poskytovatelé spotřebitelských úvěrů, tedy i poskytovatelé rychlých půjček. V případě, že nebankovní instituce poskytuje rychlé půjčky bez licence od České národní banky, může i Česká národní banka uložit sankci až do výše 50 milionů korun. Dopady jsou pak hrůzné. Podobné půjčky skutečně stojí za tím, jak nám tuta naše géta a chudinské čtvrti prosperují ve své bídě a beznaději že si za to lidé mohou sami a tedy princip svobodného trhu má zůstat zachovaný? Je svobodný trh, kdy lichvář zneužije bídy s takovými úroky. Když tu bídu neuvěřitelně prohloubí a právě s takovou do jde. S očekáváním, že výsledkem bude sice exekuce, ale i na tom se dá sakra dobře vydělat. Stahují chudé a bídné do ještě větší chudoby. Vyběhlo se se šmejdy, kteří prodávali předražené hrnce, na řadě jsou lichváři všeho druhu. Často se z různých stran ozývá, že naše civilizace stojí na židokřesťanském základě. Při nejmenším v Bibli je lichva zapovězená. Nebylo by od věci si tu svoji civilizaci postavit právě na tom. Chudí a zoufalí se nezneužívají a nevedou programově k tomu, aby na tom byli ještě hůř tedy u nás v České republice, se zneužívají a vedou, jen by nám to mělo přijít minimálně divné, když ne rovnou nemravné a neetické. Systém je špatně. Měli bychom ho restartovat. No a nakonec jsem si nechal něco jako svůj nekorektní féton. Nese to titulek Stavební zákon. Seznam zprávám musíme poděkovat, že nás zase upozorňují na to, jakým způsobem nás stát bude se snažit oškubat. Už jen ten titulek. Otázka s rizikem tučné pokuty. Máte dokumentaci? A píší dál, že pokud budete dělat k rekonstrukci domu, tak ty úpravy musíte zanést do stavebních dokumentů. No to je logické, ale... Od počátku ledna letošního roku vstoupil v platnost nový stavební zákon. Novela, která se v politických a realitních kruzích diskutovala několik let, slibuje hlavně zrychlení a zjednodušení povolování staveb. Rozsáhlá změna však přímo nezasáhne pouze ty, kteří se chystají začít s výstavbou vlastní nemovitosti. Zákon upravuje dílčí pravidla i pro stávající vlastníky nemovitostí a jejich případné nástupce. A jsme u merita věci. Příkladem je schválená úprava, cituji, která nově stavebním úřadům umožňuje vlastníkům nemovitostí ukládat pokuty za neaktuální nebo neexistující projektovou dokumentaci. A dále. Od 1. 1. 2024 nový stavební zákon nestanoví povinnost předat projektovou dokumentaci novému vlastníku, jak tomu bylo dosud. Stanoví však i nadále povinnost každého vlastníka stavby uchovávat stavební dokumentaci v podobě odpovídající jejímu aktuálnímu stavu. Nově za její neexistenci mohou stavební úřady ukládat sankci až 400 000 korun. Navíc se tu mluví o jakési asociaci inspektorů nemovitostí a prostor dostává také stavební inspektor z Pražského DEC projektu. A korunu všemu tomu nasadí ČKIT, což je Česká komora autorizovaných inženýrů a techniků, činných ve výstavbě. Nepřipomíná vám to něco? Třeba pohádku pišná princezna. Uhlíři, máš zaplacené daně na příští rok? Nemáš, že jo? Zaplať, zaplať, zaplať. Kdybych si to nepřečetl, tak bych mohl říci, zaplať Bůh, tučná pokuta. Už jsem se lekl, že nás dneska nechají na pokoji. Další způsob, jak vystrašit národ. Každý nový zákon a vyhláška je jenom o tom, jak to dělat složitější, jak buzerovat lidi a jak je připravit o peníze. Sledujte tu logiku. Udělají zákon, kdy bývalý vlastník nemusí předat projektovou dokumentaci, ale nový ji mít musí a jak ji nemá, tak mu napaří pokutu. Navíc. Co je to za nesmysl zase ta asociace inspektorů nemovitostí? Dneska si snad už kdokoliv na cokoliv může založit asociaci, vybírat členské poplatky a vykonávat zapovinnou úplatu činnost, kterou má dělat nějaký dávno tím pověřený a snad i fungující úřad. Tedy v uvozovkách a snad i fungující úřad. To je již x-té zrychlení schvalování staveb. A výsledek? Ze čtyřech měsíců za toho proklínaného socíku jsme zrychlili na dva roky. A to ještě v tom lepším případě. Jo, hold někdy se přemnoží hraboši, někdy zase byrokrati a úředníci v EU. Tak to bývá, když blbec dostane funkci, tak okamžitě vymyslí lejstro nebo nějaký poplatek či pokutu. Nechť mi někdo vysvětlí, jak může někdo udělat zákon, kdy bývalý vlastník nemusí předat projektovou dokumentaci, ale nový ji mít musí a jak ji nemá, tak mu napaří pokutu. Ale těch pokut bude víc a víc. Nějak z lidí ty prachy na ty své rejdy vytáhnout musí. Jen na mátkou. Jedna bude za to, že máte krbová kamna nebo plynový kotel, protože nechcete zmrznout. Druhou dostanete za to, že váš dům nesplňuje emisní normu D, a další pokutu za to, že nemáte pasport. Do toho vám zvýší daně za majetek, který vlastníte a který jste si pořídili za zdaněné peníze. A pokud podnikáte, zvýší vám stát povinné zdravotní a sociální pojištění, ovšem nečekejte, že byste za to někdy získali jakoukoli i marginální protislužbu a o pokutách na silnicích ani nemluvím. A takhle bych mohl pokračovat až do půlnoci, ale spíš do nekonečna. Obávám se, že k tomu ještě přibyde daň z pokut a daní. Tak jako byla doba ledová, bronzová, popelnicových polí a doba halštatská, tak dnešní doba bude v dějepise nazývána jako doba pokutová. Všímáte si, jak už roky postupně přicházíme o svobody, Všímáte si té salámové metody? Dneska kousek ukousneme z vašich práv a sobot tady, zítra tady a pozítří tamhle. Takže za čas už nebudete moci ani na záchod bez toho, že byste předem neměli vyplněné a úřadem potvrzené lejstro, kolik a jaké kvality tam zanecháte. Zkrátka lejstro na každé, no, ještě není po desáté, takže na každý exkrement. Z demokracií jsme se dostali tam, kde končí záda. Jak pravil Šváb ze zločinecké organizace Světového ekonomického fóra: Zbavte se majetku, nebudete nic vlastnit a budete šťastní. Začínám být rád, že jsem starý. A klidně si mě kritizujte. No a to je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.